s časem 2 minuty 45, 92. A na první hned po něm Vojtěch Děkan, SDH, Kilešovice. Je to nejmladší účastník dnešního TFA závodu. Krása, Vojta, pojď! To umíš, pojď! Pojď, Vojto! Máš čas, máš čas! O nic nejde, pojď, pojď, pojď! Krása! Pojď, pojď, pojď! Pojď, pojď, pojď! Pojď, pojď, pojď!
Pojď, Darby, Darby! Pojď, Vojti, pojď! Pojď, jen kousek! Pojď, pojď, pojď! Pojď, zkus to, pomož si rukama, zkus to rozběhnout. Zkus. A tak aspoň rychlej krok, to je pomalé, přidej. Ale pojď přidat, pojď přidat. Ale pojď. Pojď, ještě zrychlí. Pojď. Ještě. To je pomalé, přidej. Pojď, pojď. To zvládneš, pneumatika, levně ducha, pojď. Pojď, pojď, zabed, zabed. Zkus to rozběhnout. Aspoň pomalu, klusat, aspoň klusat, pojď. Už si u cíle. Pojď za mnou, pojď, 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 pojď. Kousek, Vojta, v klidu. Pojď, Vojtěšku. Pojď, nejlepší, pojď. Už tam jsi skoro, pojď, Vojtěch. Pojď, pojď, pojď. Pojď, pojď, pojď. Pojď, dupej, dupej. Pojď, pojď, pojď. Pojď, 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 pojď. Nejlepší účastník tohoto závodu doběhl s časem 4 minuty.